V sobotu 12. listopadu se na přehradě Palava konal závod v zimním plavání. U mikrofonu máme ředitele soutěže, pana Mikuláška. Vysvětlete nám, co vlastně to zimní plavání je, v čem spočívá. Zimní plavání je plavání v otevřené vodě za jakýchkoliv podmínek. Plave se v otevřených vodách stojatých, jak je tady třeba Palava, i když teďka trochu upuštěná, plave se v řekách. Soutěže se začínají v říjnu, prologem těch soutěží je v Blansku říčka Punkva, kde se plave v jeskyni, vlastně v těch podmínkách 9stupňové vody a takového trošku intimního prostředí za účastí 300 plavců. A ty soutěže jsou každý týden skoro, každou sobotu a končí v dubnu. Propagací této akce předcházela tisková zpráva, kde bylo zmíněno, že naposledy se zde plavalo v 70. letech. Takže můžeme doufat, že se tento závod do Blanska zase navrátí? Zde se opravdu plavalo někdy v 74. roku poprvé, kdy zimní plavci Lokomotivy Brno přesunuli tréninky sem a pozvali i veřejnost, udělali takový veřejný trénink. Myslím, o rok později se toho zúčastnili František Venclovský, první přemožitel La Manche, zasloužilý mistr sportu. Byla to taková velká akce, atrakce, ale nebylo to závodění. To bylo opravdu takový skupinový namočení do vody, zaplavání a jen takový procvičení. To, co proběhlo zde v Blansku teďka, tak to byla opravdu soutěž, kdy se plavalo na různé vzdálenosti od 100 metrů pro veřejnost, pro hobíky, až po kilometr, kde ti největší borci plavali prostě kilometrovou trať v té studené vodě. V příštím roce, jestli se všechno podaří, tak bychom si tohle mohli zopakovat. Zase na svatého Martina. Říkal jste, že se plavalo na různé délky trati. Trošičku nám vysvětlete, jaké jsou ty jednotlivé třídy, co si musí závodníci vyplavat a jak to nakonec dopadlo v Blansku. Tratě jsou různé, od 100 metrů, ta je opravdu pro veřejnost nebo pro hobíka, nemusíte v podstatě splňovat vůbec nic, přinesete si plavky a vlezete do vody. Je tady záchranka, nebo jsou tady záchranáři, kdyby se něco přihodilo, nedej bože. Takže to je vyloženě taková hobby trať. A pak ta první, nejjednodušší, jestli se to tak dá říct, nejjednodušší ta závodní trať je 250 metrů. Pak je to po 250 dál, takže 250, 500, 750 a 1000. Když vy si budete chtít jít zaplavat a řeknete, já jsem Pepík Vomáčka z Blanska a chtěl bych si jít s váma zaplavat kilometr, tak to se vám nepodaří, to takhle nejde. Opravdu ten sport má jasný pravidla, hlavně je to ochrana těch samotných závodníků, aby se něco nemohlo přihodit, takže vy musíte dokázat, že na to máte, takže až klesne teplota vody pod 4 stupně, tak vy můžete nastoupit nejvíc na 250 metrovou trať. Tam dokážete, že ji zvládnete bez asistence sanitky a podobných záležitostí. No a na dalším závodě můžete jít na tu trať o stupeň vyšší, na 500. No a takhle to postupuje. Říká se tomu, že musíte vyplavat nějakou tu třídu, výkonnostní stupeň. No a nejvyšším stupněm je mistrovská a tu, když máte, tak můžete jít na kilometrový tratě. Takže zatím letos se ještě nikomu nepodařilo si zvýšit výkonnostní stupeň, protože voda ještě neměla nikde pod 4 stupně, nikde na soutěži. Kolik zde bylo účastníků a kdo letos vyhrál? Celkem do vody šlo přes 190 lidí, 196 lidí. A kdo vyhrál je složitá otázka, protože se plavalo na různé vzdálenosti. Na všech tratích jsme byli hodnoceni chlapi i holky společně. No, holky nám to nandali opět, by se dalo říct. První byla Victoria Morris z Argentiny, druhá byla naše brněnská Magda Okurková a třetí byla z Pardubic Renata Nováková. No až čtvrtý byl ten nejlepší z nás chlapů. Za organizátory soutěže bychom chtěli poděkovat městu Blansku a službám Blansko, že nám hodně pomohli. Zde na Palavě, díval jsem se, byla teplota vzduchu 3 stupně, teplota vody 5 stupňů. Někteří ti plavci si stěžovali, že už je moc teplá. Nicméně, když amatér by chtěl do takové vody vlézt, co tomu musí předcházet? Odhodlání, pokora. Ideální je, jak učili mě tomu zimnímu plavání, otužování, v létě plaveš v rybníku za každého počasí a na ta voda postupně začne na podzim chladnout, ty nepřestaneš, no a na jaře je s tebou otužilec. Takže asi takhle, 2krát týdně 10 minut a přijde to samo. Co zažívá plavec při tom prvním kontaktu s takhle studenou vodou?
Tak je to, na té soutěži je to adrenalin, jo. To je úplně ten první pocit, ale jinak obecně ten pocit, když jdete i na tréninku si zaplavat, tak nesmíte být nějak spocený, převlečete se do plavek, vlezete do vody a první pocit je, jako kdyby vám někdo vzal dech. Sevře vás to kolem hrudi, za chvilku ztrácíte dech, kdo ten pocit nečeká a třeba na závodě přepálí start, tak najednou zjistí, že se nemůže nadechnout, že nemá dech, je to jako kdyby se chtěl začít topit. V tom extrémním případě je potřeba s tím jenom počítat, rozdýchat to, zvolnit, vědět, že ten okamžik přijde. To se za chviličku spraví, dá se už normálně závodit, pro mě je nepříjemný pocit ponořit obličej, ale to je opravdu první, druhý, třetí ponoření a už je to dobrý. No, když je ta voda pod ty 4 stupně, když je to opravdová ledárna, tak začne zalízat za prsty, ztratíte cit v rukou, nohou, ta ruka končí někde v lokti, nohy končí pod kolenem, o tom zbytku nevíte, když jste v té vodě, řeknu, 10 minut, tak se začíná vracet takový hrozný pocit z té první minuty, z toho prvního ponoření. Ten úplně nejhorší pocit není nikdy ve vodě, ale až z té vody vylezete. To opravdu je takový zvláštní. Lidi si říkají, může se ti něco stát, seš v té vodě, jo, a jak my ti pomůžem. To jsem neviděl nikdy, že by se něco stalo ve vodě, ale stalo se to. Nejhorší je vždycky, až vylezete ven, změní se tlak krve, můžete ztratit trošičku rovnováhu. Tohle je z toho takový nepříjemný okamžik. Jo. Je problém se oblíct, zapnout knoflíky, zapnout zip, zavázat botu, prostě musíte s tím počítat, vědět, jak se oblíct, být na to připravený, ideálně mít na břehu někoho, kdo pomůže, když teda opravdu člověk jde až někam, kam by chodit neměl, někam na hranu. Jaké musí být podmínky, aby teda závody se vůbec nekonaly, aby bylo třeba těm plavcům zakázáno vůbec do té vody vlézt? Tak samozřejmě teplota vody omezená není. Tam může mít nejméně 0 a jinak ty podmínky, co se týká počasí, tak tam je to omezené, že když je méně než -20, tak se ty závody ruší. Jo. Takže kdyby bylo tady -18 a voda měla 0, tak se plavat jde. Ale samozřejmě to už je takový extrém, že je potřeba na to mít připravené podmínky, takže tak jak jsme viděli tady v Pálavě, že tady postávají lidi v plavkách kolem břehu, tak to by nešlo, že při -20 stupních. Jinak samozřejmě musí být způsobilá trať, takže my jsme to měli jednoduchý, hladina byla čistá, bojky tady byly rozdělané, dalo se plavat pěkně dokola. Kdyby to zamrzlo, tak samozřejmě ten závod by se musel tomu přizpůsobit, takže bychom museli řezat díru v ledu, uspůsobit tomu tu trať a možná i zkrátit. Jo. To opravdu už je potřeba posoudit těsně před tím závodem. Nám to tady zamrzlo 3 dny po závodě na Palavě. Kdyby se nám to stalo, museli bychom let rozbíjet a prostě někam odtáhat bokem, aby to toho plavce nemohlo ohrozit, protože hlavně při tréninku to se nám stává, když je ledová tříž, tak vás to poškrábe a vy si to v té ledové vodě nevšimnete, až se oblečete, tělo se trošku zahřeje, tak zjistíte, že máte krvavý škrábance. To je taky nepříjemný a při závodě by to samozřejmě nemělo být. Když jste zmínil ty pocity, které zažíváte při vstupu do vody a při výstupu z ní, co vás vlastně žene k tomu tady tuhle disciplínu dělat? Obecně rád plavu, takže tohle je takový logický pokračování, to leto je docela krátký a když si vezmete v letě, zaleze sluníčko za mrak, tak to neznamená, že se nepůjdu vykoupat. Tak to bylo asi takový startování toho sportu. A jinak ona ta odpověď bude stejná, jako kdybyste se zeptal maratonce. Proč běžíš 40 km, když doběhneš, bolí tě klouby, bolí tě šlachy, bolí tě svaly, druhý den nemůžeš ani chodit, proč to pro boha děláš? No, doběhněte maraton a odpovíte si sám, prostě cítíte se skvěle. Máte hlavu vyčištěnou, opravdu ty endorfiny jedou na plný obrátky a je to krásný pocit. Takže já když vylezu z té vody, vlezu si tadyhle třeba jak v tu sobotu na myslivnu, dám si tam teplý čaj, je mi skvěle, bezesporu. A to je ten hlavní pocit.